Tohleto to je vitamin D. Jedná se o nejvíc nedostatkový vitamin u nás. Přijímáme ho ze slunečního záření a vzhledem k tomu, že většinu času trávíme v práci nebo doma, tak toho slunečního záření nepřijímáme tolik, kolik bychom měli. To je jeden z důvodů, proč vitamin D suplementuju celoročně. No a proč bychom vlastně měli vitamin D suplementovat? Čemu nám to je? Kromě toho, že podporuje náš imunitní systém, tak udržuje i normální hladinu vápníku a fosforu v krvi, podílí se na ukládání vápníku do kostí, zároveň se ale podílí i na řízení správného dělení buněk, protože se uvažuje o jisté souvislosti s některými nádory. Kromě slunečního záření dokážeme ale vitamin D přijmout i z určitých potravin. Najdeme ho třeba v tresčích játrách, lososu a nebo pstruhu, ale taky v houbách a ve mléce. Abychom ho do sebe ale dostali dostatek, museli bychom těchto těch potravin skonzumovat obrovské množství. A proto vždycky skvělou volbou je suplementace. No dobře, ale jak teda zjistíme, jestli vitamínu D máme dostatek anebo ne? Jediným spolehlivým řešením je udělat si vlastní test. Je to velmi, velmi jednoduchý. Na Gymbeamu můžete teďka koupit tyhle vitamin D test kity, který si zvládnete velmi jednoduše udělat sami doma. A my se teďka podíváme na to, jak se to dělá. Předtím, než si test uděláme, si založte profil na následující webové stránce, kde potom uvidíte svoje výsledky. Předtím, než se do tohohle testu pustíme, tak si běžte pořádně umýt ruce. Jako druhý krok, je to takový legrační, ale musíte začít točit levou rukou, aby vlastně od středivou sílou jste dostali co největší množství krve právě do konců vašich prstů. Pořádně otřeme prst, ze kterého budeme krev odebírat. Jako další vezmeme tuhletu modrobílou věc, která slouží pro vpich. Jednoduše jej takhle přiložíme k prstu a zatlačíme. Je to téměř bezbolestný, rychlý a nemáte se čeho bát. Následně si vezmeme polštáře, který je součástí balení, a první kapičku setřeme. Po setření první kapky opět zmáčkněte prst, objeví se druhá a už začněte aplikovat na tuhletu kartičku. Je to velmi jednoduchý, zkuste vyplnit první tři kroužky. Součástí balení je i takovýhle testovací ID kit, který si u sebe nechte, je tam vlastně ID toho testu. Úplně dole najdete QR kód, který odlepíte a nalepíte ho na kartičku, na kterou jste nakapili vzorek své krve. Počkáme zhruba 2-3 hodinky, než krev pořádně zaschne, vyhněte se přímo slunečnímu světlu a po těchto 2-3 hodinkách vložíme kartičku do obálky, která je součástí balení, nadepíšeme své jméno a adresu a vhodíme do poštovní schránky. Zbytek balení potom jednoduše zabalte zpátky a hoďte doma do koše. Uplynula nějaká doba a na tu stránku, kde jsme si zřídili účet, nám právě přišly výsledky. Je to velmi jednoduchý, jedním kliknutím je stáhneme v PDF formě a můžeme se podívat, jak na tom s vitamínem D jsme. Mně teda právě přišly ty výsledky, ve chvíli, kdy si to otevřeme, tak hned na druhé stránce vlastně vidíme výsledky našeho testu. Moje výsledky jsou 32,9 nanogramů na mililitr. Běžně se potom za adekvátní doporučenou denní dávku bere zhruba 1 až 2000 mezinárodních jednotek právě vitaminu D. Jak vidíte, celý tenhle ten proces je opravdu velmi, velmi jednoduchý. Pokud teda se nejste jistý, jestli máte právě deficit ve vitaminu D, můžete vyzkoušet tenhle ten kit, odkaz je tady dole v popisku a během pár dnů máte výsledky a následně můžete zvolit vhodný postupy k tomu, abyste právě vitamin D doplnili. To je od nás pro dnešek všechno, mějte se hezky a přeju dostatek vitaminu D.